Tři bývalí prezidenčtí kandidáti Jiří Drahoš, Marek Hilšer a Pavel Fischer uspěli v senátních volbách. Dva první jmenovaní včera oznámili, že vstoupí do senátorského klubu starostů a nezávislých. Třetí z nich zatím své rozhodnutí neoznámil. Jaká bude vůbec role v senátu v příštím volebním období? Potřebujeme senát jako pojistku demokracie, nebo je to příliš drahá instituce, která jen zdržuje demokratický a legislativní proces v České republice? O tom budeme mluvit v dnešním interview plus. Mým hostem je nově zvolený senátor Pavel Fischer dobrý den. Dobrý den. Já jsem Michal Rosipal a přeji dobrý poslech. Interview Plus. V dnešní interview plus vysíláme také videopřenosem živě na Facebooku Českého rozhlasu plus a na webu plus rozhlas.cz. Pane senátore, už víte, do kterého senátorského klubu vstoupíte? Pátek. Nevím, čeká mě teďka druhé kolo jednání se třemi senátními kluby a potom uvidím. První kolo jednání už máte za sebou. Ano, máme za sebou, bylo to velmi otevřené, mluvili jsme o politických tématech, o také o tom, kdo by mohl být předsedou komory a o dalších. Bylo to velmi otevřené a beru to velmi zodpovědně, protože podpora čtyř politických stran Vyžaduje, aby se člověk rozhodl teprve po uvážení. V každém případě, ať to dopadne jak to dopadne, tak bych si považoval za velmi důležité, abychom udrželi dialog a spolupráci se všemi i do budoucna. Co je tak složitého na tom rozhodování, pane senátore? V každé z těch formací vám někdo nebo něco přijde blízké a něco nebo někdo vám přijde, že musíte o tom dvakrát přemýšlet. A navíc, já jsem kandidoval jako nezávislý. To znamená, že e, parkuji v nějakém přístavu e, pod nějakou politickou vlajkou, a to přeci jenom vyžaduje, aby si člověk ty věci v klidu rozmyslel. Je po kampani, to byl jeden velký běh, teď je na to přemýšlení trochu času. A ani to první kolo jednání s těmi subjekty nebo s těmi senátorskými kluby. Vám to rozhodnutí ještě nepřineslo. Vy nejste rozhodnut? Nejsem rozhodnut a musím říct, že ti, co mě znají, vám to potvrdí. Zkrátka, beru to velmi otevřeně a snažím se to posuzovat skutečně z více stran. Čekáte na to, který z těch klubů vám nabídne nejvíce? Ani ne. Já bych rád samozřejmě přiložil ruku k dílu. V Senátu si to odpracoval. Ostatně vím také, že mám co nabídnout. Zrovna nedávna. Uh, epizoda v Moskvě, kam vycestoval předseda sněmovny, ukazuje, že i v parlamentu je potřeba, aby zazníval jasný... K tomu se bez dostaneme. Moc, jasný hlas vám. třeba z oblasti uh, diplomacie, kterou umím, takže uvidíme. Ale jaká jsou, pane senátore, ta kritéria, podle kterých se rozhodujete? Co je pro vás to nejdůležitější? Protože předpokládám, že programově nebo ideově máte blízko ke všem těm subjektům, které vás podpořili i v senátních volbách. Když to vezmeme z hlediska bezpečnosti, zahraniční politiky nebo obrany, tak skutečně každá z těch politických stran mi je velmi blízko. A já se rozhoduju i podle toho, koho tím rozhodnutím vlastně bych měl podpořit na šéfa komory. A to už má další dopady, takže přemýšlím o těchto věcech. Jak tedy do tohoto vašeho rozhodování vstoupilo včerejší oznámení vašich nových kolegů senátorů, pánů Drahoše a Hilšera, kteří oznámili, že posílí klub starostů a nezávislých, který... Tedy v současné době podle těch aktuálních propočtů je tedy nejsilnějším senátním klubem, ale ne ještě všichni se rozhodli. Stan patří k nejpočetnějším v tuto chvíli, ale těch volných, ne radikálů, ale těch volných senátorů nebo senátorek je ještě více. Já jsem to jejich vyhlášení sledoval s pozorností a protože jednám také se starosty a nezávislým je s jejich klubem, kde jsou také zastoupeni senátoři za TOP 09, tak asi teďka nemůžu to nějak Jakým způsobem veřejně dál komentovat? Lavírujete v tom, co pro vás bude nejvýhodnější? Nelavíruju, zkouším to poctivě pojmenovat. Ve svém volebním obvodu mám některé z těch politických aktérů vidět více než ostatní. Z hlediska celostátního naopak je ten pohled trochu odlišný. Víte, když jednáte o složitých věcech a vyjednáváte, vedete negociace, tak je potřeba, abyste si vzali na to čas, abyste si stanovili kalendář a abyste jednali o jednotlivých věcech, ne najednou, ale abyste třeba měli i čas se setkat s dalšími lidmi. Proto jsem si řekl druhé kolo příští týden, já myslím, že dojdeme k nějakému závěru už. Do kdy se rozhodnete? Já si myslím, že už příští týden bude jasno. Jaroslav Kubera, dlouholetý senátor za ODS v DVTV, tento týden mluvil o tom, že mu nepřijde úplně sympatické, když teď parafrázuji jeho slova, necituji přesně, že mu nepřijde úplně sympatické, když kandidáti do Senátu kandidují jako nezávislí, že by měli dopředu říci, jaký světonázor budou zastávat. Nevnímáte to vy paradoxně jako handicap, že vás podpořili kluby nebo strany poměrně různo, různorodé, ať už to byla ODS nebo KDU ČSL, nebo tak starostové a nezávislí? Nebylo by férovější se přihlásit k jedné straně a k jednomu světonázoru? Já bych řekl, že světonázor je možná až příliš v tomto případě. Mluvíme spíš o politických programech. A tady je pravda, že v našem politickém prostoru je tolik partajnictví a tolik nevyřízených nebo vyřizovaných účtů, že je také důležité pracovat na dialogu. A já jsem si řekl tak, já nejsem členem žádné z těch politických stran, pojďme se podívat na to, jestli v tom volebním obvodě, kde kandiduji, by náhodou nestálo za to zkusit nastavit nějakou spolupráci. A to se mi povedlo, je to taková laboratoř, je to laboratorní pokus, který dopadl úspěšně a velmi si toho cením. Poctivě za to jsem i některé nabídky na podporu odmítal právě proto, že jsem nechtěl jít příliš daleko v té otevřenosti. Zdá se mi, že to bylo potřeba sevřít. Na strany středu nebo pravice, chcete-li? Vy jste v rozhovoru pro Novinky CZ řekl, že jako nezávislý kandidát do Senátu máte pocit svobody, že vám to dává svobodu. Dokážete ale v horní komoře parlamentu prosadit něco konkrétního? Není opravdu důležité za sebou mít silnou, ať už stranu nebo minimálně silný senátorský klub? Je to tak, jak říkáte, a já nemluvím pouze o tomto, já mluvím také o odpovědnosti. Člověk opravdu tím, že dostal mandát, tak a má podporu z více stran, tak to musí brát velmi odpovědně. O to se snažím. Kdo by podle vás, pane senátore, měl být předsedou Horní komory parlamentu a druhým nejvyšším ústavním činitelem? Měl by to být člověk, žena nebo muž, který bude pevný a jasný ve svých názorech, bude umět obstát v tom tlaku, nejenom mediálním, ale třeba i firemním. Máme tady velké korporace, které tlačí na politiku a na privatizaci v politiky. Dokonce tady máme manažery, kteří chtějí z politiky udělat tak trochu otázku firemní. A to není dobře. Měl by to být člověk, který také obstojí v tlaku třeba vůči vládní většině ve sněmovně, a který se také dokáže postavit bude li třeba prezidentu republiky. Kdo ze senátorů splňuje tato vaše kritéria? Já tam už několik men vidím. Můžete nastínit? Nenastíním, protože nebudu ani naznačovat. Byl by dobrým předsedou senátu Jaroslav Kuberas ODS? Nesporně je to člověk velmi zkušený, který má schopnost formulovat, ale nenuďte mě. Já jsem ještě ani nesložil senátorský mandát, takže já nebudu teďka nikoho hodnotit, to by mě přišlo vlastně nevkusné. Nesložil jste senátorský mandát, ale ta jednání i o složení Senátu, i o vedení Senátu probíhají už vlastně od začátku tohoto týdne, od pondělka strany, respektive ty jednotlivé senátorské kluby to řeší. A i vy sám jste zmínil, že i to, kdo bude mít šanci stát se předsedou Senátu, je pro vás jedním z kritérií. Proto mě zajímá váš pohled na věc, kdo by podle vás měl stanout. V čele horní komory. No, pak jsou tam další jména. Máme tam Václava Hampla, člověka, který osvědčil, že nejenom obstojí v univerzitním prostředí, ale dokonce bravorně zvládal evropské agendy. Pak tam máme kandidáta za stan, pana senátora Růžičku a další jména, která tam jsou. Nebo pana Zbiňka Linharta, bývalého starostu. Krásné Lípy. Podívejte se, a jenom co jméno, všichni, všichni to tyto, osobnost. Všechny tyto osobnosti jsou pro vás přijatelné? Mezi těmi jmény, které jsme tady zmínili, pro vás není nikdo nepřijatelný? Zpátky k tomu hodnocení. Pokud se jedná o těchto personálních věcech, tak se o nich jedná za zavřenými dveřmi. Takže já bych to teďka nechtěl filtrovat Právě proto, že ještě jako senátor jsem slib nesložil a měl bych být v těchto věcech při nejmenším na veřejnosti zdrženlivý. Když jednáte s těmi jednotlivými senátorskými kluby, ptáte se i na to, kdo je jejich kandidátem do čela senátu a jakou šanci pro něj vidí? Ptám se a zajímá mě, do jaké míry vlastně ten můj vstup nebo to moje připojení do toho klubu by ovlivnilo potom ty celkové počty, ale... Od včerejška jsem žádné jednání osobní nevedl, pouze jsme si telefonovali s více senátními kluby, takže ani nemůžu teď hodnotit, jak vypadá ta situace právě dnes. Tento týden probíhalo plénum a i tam byla možnost celou řadu věcí pojmenovat. A i Jaroslav Kuberas ODS by pro vás byl přijatelným kandidátem? Je to kandidát politické strany, která usiluje o to být skutečnou alternativou eh, hnutí ano a to mně přijde, že je potřeba brát se vší vážností. Senátor Pavel Fischer je hostem v Interview Plus. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Prezident Miloš Zemána tento týden v rozhovoru pro žurnál řekl, cituji, instituce, které voliči nevěří a kterou v podstatě pohrdají, je podle mého názoru hodna zrušení. Konec citáce. Konec citace, konec citátu. Pane senátore, tak mě zajímá, jakou legitimitu má Senát, když v druhém kole letos zvolilo jenom 16,5% voličů? Otázka volební účasti je samozřejmě velmi vážnou. Občané by měli vědět, že mohou do těch věcí promlouvat, že by měli žádat kvalitu, že by měli žádat eh, také, aby jim ti, které, které zvolili, eh, také skládali účty. A mně ta volební účast, která je slabá v tom druhém kole, přijde, že je takovým varovným signálem. Měli bychom. Ale to už dlouho, ta volební účast je nízká velice dlouho. To je dlouho. Na druhou stranu jsou tady možná cesty, jak tu volební účast trochu zvednout. Možná, že by stačilo voliče vůbec dopředu informovat, že se u nich bude volit senátor. Já hlásím, že i lidé politicky velmi angažovaní vůbec netušili, že v jejich obvodu budou volby a že tam dokonce budu kandidovat já. Jak byste to udělal? A to jsem vedl kampaň už několik měsíců. No například, že by ve chvíli, kdy se zaregistrují ti kandidáti, to je přeci čas Č minus tuším 90 dní, to znamená, že tři měsíce dopředu už lidé, už úřady vědí, kdo bude kandidovat, že by ty úřady možná nějakou vhodnou formou informovali občany, informovali, voliče, že se tam chýlí, že se tam schyluje k volbám. Jak? Jak by to mělo být? Protože přece jenom Por ta informace je veřejná. Je, ale je, nebývá vždycky úplně na první pohled vidět. A občané si toho nevšimnou. Takže možná by stálo za to přemýšlet, když žijeme no v takovém... Za ty tři měsíce by to ti voliči nezapomněli, že za tři měsíce u nich budou se No ale za šest let to zapomenou. Za ty tři měsíce to ne, ne, nezapomenou. To znamená, úřady by možná trochu rafinovaněji a chytřeji mohli lidem říkat: Pozor, blíží se volby. Nepomohlo by do z zvětšení té pauzy, ten rozestup mezi prvním a druhým kolem? Teď je to týden. Pokud by to byly dva týdny, tak by se možná třeba dali rozdistribuovat volební lístky do schránek? Samozřejmě, to je další cesta a určitě přijdeme tady spolu na další řešení. Ale zase to má vyšší náklady. Podívejte. Demokracie něco stojí. Nejlevnější způsob řízení státu je diktatura, tak si vyberme. My jsme si přeci vybrali, máme zastupitelskou demokracii, zaplať pámbu za to, ale pak je potřeba lidem říci, nejenom volby něco stojí, ale stojí také provoz. Ono by bylo nejjednodušší škrtnout senát, jak navrhuje pan prezident, ale to s prominutím bychom mohli škrtnout polovinu radnic v malých obcích. A co z toho bude? Lidé budou mít pocit, že se o nich nerozhoduje tam, kde, by, kde žijí, začnou být pasivní a důsledky na ten komunitní život a na celou společnost bude úplně devastující. Proto se mi zdá, že prezident říká věci, které se prostě nepatří. Na druhou stranu, v komunálních volbách ta volební účast dlouhodobě je mnohem vyšší než u senátních voleb, pohybuje se někde mezi. 40-50% nebo 45-50% starostové dlouhodobě spolu z průzkumu vychází jako nejdůvěryhodnější politici u veřejnosti. Není opravdu Senát odstržený od reality? Řeší konkrétní problémy konkrétních lidí? Mě velmi těší, že u nás je tak vysoká důvěra ve starosty, ve starostky, v tu obecní úroveň, v tu nejbližší demokracii občanům. To je vlastně výborná zpráva, kterou je potřeba opakovat a přemýšlet, jak to udělat abychom třeba, jak jsem před chvilkou říkal, jenom čistě z rozpočtových důvodů nenutili jim ty nejmenší obce, aby se spojovali. Tam, kde je obec, tam, kde je starosta, tam je taky život. A proto se mi zdá, že tohle je pro života schopnost naší demokracie u nás naprosto klíčové. Co se týče Senátu, Podívejte se, já jsem se zkoušel v té kampani opírat o starosty ve svém obvodu jejich tam e, určitě tucet. A musím říct, že ta zkušenost je velmi dobrá. E, někteří mi říkali, my jsme už dlouho tady neviděli žádného senátora. Je dobře, že přicházíte pane kandidáte, a doufáme, že se k nám zase vrátíte. Každopádně i pokud by se zvýšila ta informovanost, pokud by tady úřady lépe informovaly, to by automaticky vedlo ke zvýšení, třeba ke zdvojnásobení volební účasti do senátu. Tak teďka několik čísel. Podívejte Podívejte se na volební účast v mém volebním obvodu v prvním kole. Ta byla jedna z nejvyšších z celé republiky. V druhém kole opět. Proč? Protože někteří z těch starostů skutečně burcovali a, a vyzývali občany, aby nezapomněli, že jsou ještě znova volby a že nejsou za 14 dní, jak si pamatovali z prezidentské volby, opět. To nemůžeme chtít po voličovi, aby to byl Einstein, který sleduje zprávy statistického úřadu. A sami starostové v té účasti měli, aspoň v mém volebním obvodu, naprosto klíčovou roli. Možná, ale že tady ta je potřeba. Ale volební účast nebyla. 20%. Ale nebylo to těch 45 nebo 47, jako u komunálních voleb. Čili mě zajímá, jestli. Dobře, uznávám pár procentních bodů navíc oproti tomu celorepublikovému průměru. Ta volební účast byla ale pořád. Je to pětina obyvatelstva. Čtyři pětiny volit nešli. Tak si ale podívejme třeba na to, jak jsou u nás řízeny volby. My bychom si možná měli položit otázku, jestli všechny ty zákony, které určují krajské volby, obecní volby, konání voleb do sněmovny nebo prezidenta, evropských voleb nebo senátorských, a možná jsem na některé zapomněl, jestli bychom neměli pracovat na nějakém kodexu volebním, abychom ty věci dali dohromady a začali možná sjednocovat věci, které voliči nechápou, proč je mezi prvním a druhým kolem senátních týden a proč má být mezi prvním a druhým prezidentských 14 dní. To jsou věci, které s prominutím by stálo možná za to promýšlet, jak zjednotit a zjednodušit. Není problém v tom, že senát má příliš malé pravomoci, že například legislativní návrhy může podávat senát jenom jako celek, že vy jako jednotliví senátoři nemáte legislativní pravomoc? Určitě, ale já bych zatím na ty, na ty pravomoce za, příliš nesahal. Mně se zdá, že i v Senátu lze dělat velmi důležité kroky, například upozornit na některé věci, které je potřeba urychleně řešit, a to nejenom v legislativě, ale třeba i v té politice. Takže já bych určitě o těchto věcech přemýšlel teďka mnohem víc než zřív, ale mě nemám připravenou odpověď. Urychleně řešit, ale na druhou stranu premiér Babiš mluví o tom, že senát zdržuje legislativní proces. No comment. Pokud máte někoho, kdo chce manažery do politiky, no tak jako musíme potom si spolu vysvětlit, že manažer v politice není totéž, co politik v politice. Politika znamená, že otevíráte velká témata, že lidem nabízíte otázku smyslu, že ty věci propojujete, protože oni spolu souvisejí. Ve firmě se nikoho neptáte. Tam rozhodujete jako nejvyšší šéf. Ale my tak tady, tady máme poslaneckou vězníme. sněmovnu, 200 poslanců, to by nestačilo? To jo, ale potom tady máme některé volební zápasy, do kterých právě nabízíme manažery, jak jsme viděli v pražských volbách. A lidé možná potřebují právě slyšet také o těch větších tématech, která vyžadují, promiňte mi, čas a také koncenzus a dialog. A proto, aby ten, ta zhoda nastala, tak je potřeba umět naslouchat i těm, kteří mají třeba úplně opačné politické znaménko, ale třeba nabízejí rozumná řešení. I to v Senátu má přeci svoje místo. Prezident Zeman v tom citovaném rozhovoru pro rádiu žurnále tento týden řekl, cituji, Senát jako takzvaná pojistka demokracie může fungovat pouze v případě ústavních a volebních zákonů, ale každá chytrá vláda se, když je to potřeba, zařídí tak, že nemění ani volební, ani ústavní zákony. No a v takovém případě Senát vůbec nepotřebujete, protože každý vrácený zákon může sněmovna přehlasovat 101 hlasy. A prezident také mluvil, teď parafrázuji o tom, že každá vláda má 101 hlasů, protože získala důvěru v poslanecké sněmovně. Tak potřebujeme opravdu Senát jako ústavní pojistku nebo jako pojistku demokracie? Není to jenom kliše a fráze? Prezident republiky při své volbě přísahá na ústavu a slibuje, že bude zachovávat zákony této země. Mně se zdá, že Miloš Zeman ve svém komentování českého politického provozu jde prostě za hranu toho, co mu přísluší. No, tak on zákon a ústavu dodržuje, jenom vyzývá k tomu, že by se měla otevřít debata o tom, zda potřebujeme druhou komoru parlamentu. No ale vyzývá k tomu, aby Senát byl vyhladověn například. Aby se začali, to je jako jedno z řešení. Aby, aby se začaly škrtat finance. A to mně přijde, že už je za tou hranicí. Takže nenuďte mě teď komentovat výroky, se kterými prostě zásadně nesouhlasím. Proč je nechcete komentovat, když s nimi nesouhlasíte? Protože mám pocit, že prezident by se měl vrátit na hrací hřiště. On je teďka trochu v offside. -u. A obecně je opravdu tedy Senát pojistkou demokracie a ústavní pojistkou? Je to kontrola kvality. Podívejte se na to, v jaké rychlosti jsou někdy přijímány zákony. Tam je potřeba mít také v každé slušné firmě, společnosti. Máte někoho, kdo hlídá, aby na venek nešli. I v, i v rozhlase máte editory, kteří hlídají, co jde ven. Tak ten, proč bychom to nemohli si dovolit také v rámci demokratického procesu. Sněmovna je volena jedním způsobem, Senát jiným. E, ty už samotný fakt, že jsou založeny na jiném volebním procesu, zakládá, že tady je potřeba ty funkce, které dnes plní Senát, někomu svěřit. Tak to mi teda vysvětlete, když jsme tedy takhle e, e, zašli daleko, co by pan prezident navrhoval, kdo by měl převzít ty pravomoci Senátu, které dneska má. A uvidíme, že to není, že to není domyšleno, Takže že to jsou jenom titulky. Kdyby ty sněmovny vycházely kvalitní zákony, a které by byly důsledně projednány? Ne, pak musíte mít skutečně nějakou třeba v evropských zemích, možná polovina evropských zemí má, má druhou komoru. Tam, kde není druhá komora, tak je ustavena zvláštní instituce, která kontroluje ty zákony, aby byly od toho samotného návrhu, který přináší například vláda, až do toho konce, byly v souladu s tím, co tady bylo prohlasováno v minulosti a jaký je ústavní systém. Nenuďte teďka prezidenta, aby vysvětloval věci, které byly pouze komentářem a kritikou. On by měl navrhnout řešení a to nenavrhnout. Není, pane senátore, senát příliš drahou kontrolní institucí, když stojí provoz ročně zhruba 600 milionů korun? Necelých 600 milionů korun? Když potřebujete něco kvalitního, tak si zaplatíte. Lidé si platí za kvalitní výrobky a sledují kvalitu na nejrůznějších srovnáváních, aby se nezmílili. V politice to je úplně to samé. V politice taky bychom chtěli, měli chtít a požadovat kvalitu. A pro mě Senát je místem, kde se o těch věcech může mluvit trochu z jiného pohledu. Například napříč politickými stranami. To v poslanecké sněmovně někdy v tom tlaku, který, pod kterými vláda, zkrátka není čas rozjednat. Nově zvolený senátor Pavel Fischer je hostem v Interview Plus. Pane senátore, vy už jste to naznačil, já jsem slíbil, že se k tomuto tématu dostaneme, a to je cesta, velmi ostře sledovaná cesta předsedy poslanecké sněmovny Radka Vondráčka tento týden do Moskvy, kde se předseda dolní komory parlamentu setkal se svými protějšky, kteří jsou ale zařazeni na sankčním seznamu Evropské unie. Je to špatně? Mně se zdá, že se ta návštěva jaksi nepovedla. A teď je, mož, by bylo dobře začít promýšlet, proč se nepovedla a jak ji případně napravit, aby odpovídala vyzněním a interpretací jednotné lince české zahraniční politiky. V čem politice. se nepovedla? V čem je to špatně? No, tak například ve chvíli, kdy se setkáváte s někým, kdo je na sankčním seznamu, tak byste měl vysvětlit, co máte za lubem. Respektive, proč to děláte? Protože. Ty sankce jsou uvaleny na Rusko ne proto, že by zrovna někoho napadlo, že se to hodí, ale to je odpověď na kroky, které i pro Českou republiku v tom našem prostoru by mohly být zničující, které jdou proti našim zájmům. A proto si myslím, že. Pan předseda Vondráček mohl v těch věcech se pohybovat zkušeněji, obratněji a možná, že se některým věcem zkrátka vyhnout. Na druhou stranu, on po tom svém návratu mluvil o tom, že je potřeba vést s Ruskem dialog, že je po dlouhé době vysoký představitel, který do Ruska přijel a že otevíral právě i palčivá témata, ať už Krym, Ukrajinu nebo aféru Skripal. Víte, Takto vysoká e, oficiální návštěva, ve které nejsou, není dost prostoru pro českého novináře, e, mně přijde, že sama o sobě... E, Připravená nedbale. To se, to je prostě neprof ne, neprofesionální. Po každé, když takto významný ústavní činitel někam jede do zahraničí, musí tam být prostor pro e, novináře, ať už z veřejnoprávních médií, to je minimum, nebo z dalších. A mně se zdá, že samotný fakt, že si je pan Vondráček nevzal do delegace, ukazuje, že vlastně nechtěl tak trochu e, každý krok vysvětlovat. No, co se stalo? O jeho cestě mluví ruská média způsobem, který pro mě, který se otázkám dialogu s Ruskem věnuje dlouhá léta, je při nejmenším velmi varující. V pondělí večer mluvil pan Vondráček v České televizi, ve středu byl hostem v Interview Plus na naší stanici. Ještě mě zajímá, pane senátore, někteří poslanci, třeba Jan Lipavský z Pirátů, uvažují, že budou chtít tento bod projednat na schůzi sněmovny příští týden. Měli by se nějak k této cestě postavit i senátoři? Budete to třeba vyiniciovat po ustavující schůzi senátu? K tomu by se měla postavit na prvním místě vláda České republiky, proto mě bude zajímat, co bude dělat pan ministr zahraničí. Včera zmínil, A... že se sejde s panem Vondráčkem příští týden. Výborně, možná, že mohl jednat i nějakým způsobem razantněji v této věci. A co se týče Senátu, mě ta otázka přijde natolik zásadní, že by měla rozhodně být také na pořadu jednání v Senátu. Čili po ustavující schůzi to budete iniciovat. Teď se mě ptáte příliš daleko. Dneska to dává smysl. Možná, že budeme v situaci, kdy bude potřebovat, potřeba reagovat na něco jiného, třeba, promiňte mi ten nápad, ale třeba k Číně. I to se tady v minulosti stalo. Říká nově zvolený senátor Pavel Fischer, který byl hostem v dnešním Interview+. Pane senátore, děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání.